Vanilková zmrzlina je v horkých letních dnech žádanou pochutinou. Stěží ale najdete někoho, kdo by chtěl sníst během 5 minut na posezení 4 kila. Při slavnostním otevření nové brněnské restaurace šéfkuchaře Erina Kováče se o to pokusil Jaroslav Němec, známý jako Maxi Jedlík. Nakonec snědl během 5 minut 3,74 kg vanilkové zmrzliny. I když nesnědl to, co si přece vzal, tak byl nakonec spokojený. Já právě mám takový výzvy, který jsem třeba ještě neskoušel nikdy, což bylo dneska. Pak z toho má člověk takový jako lepší pocit, že se třeba to povedlo nebo to. Jako myslím si, že se to povedlo, že jako, kdyby to bylo tekutější, tak bych to snědl všechno, jo, ale říkám, jako to strašně jakoby záblo, jo, tak to prostě nedalo se to už absolutně už jakoby sníst celý, no. Maxi Jedlík nevyužil na zapití připravených půl litru piva Lucky Bastard. Radši bych se spíš napil nějakého čaje, že teplejšího, no, já jsem se právě šel trošku osvěžit, jakoby trošku teplou vodou, aby to trošku se to sklidnilo, protože fakt mě ty zuby hrozně trnuly, jo, to, jako to si člověk nedovede ani představit, jo. Ale uvidíme, třeba ještě zkusím víc natrénovat a příště to tady můžeme zopakovat a ten výkon může být ještě lepší. Ale rekord je nastavený, tak uvidíme, kdo si to na to troufne. No a jak vlastně tato zmrzlinová výzva vznikla? Jsme se s klukama, s hokejistama domlouvali, co by to mohlo být. No a když jsou to hokejisti, tak co jiného než led a něco zmrzlýho. A led jsme ho nechtěli nechat křoupat, i když bych ho rád viděl, jak kostky ledu bude křoupat, ale vymyslel jsem teda zmrzlinu. Na závěr slavnostního otevření restaurace se ještě vylosovala tombola o hodnotné ceny. Během klasické otevírací doby to v nově otevřené restauraci určitě nebude o tom, že zákazníci musí sníst vše co nejdříve. My máme zvláštní koncept, my máme obědy, po obědech zavíráme a máme degustační menu. Já nerad čekám na to, jestli přijdou hosti a současná situace moc neumožňuje restauratérům čekat na to, aby přišli hosti. Musíme mít nějakou jistotu, to znamená, věnujeme se francouzské gastronomii, což už je z názvu Bonjour, je zná jako jasné a dá se to očekávat samozřejmě a máme degustační menu 7-8chodové večeře pro pár. Aktuální informace z této restaurace najdete na facebookové stránce Bonjour a Café Lávka, restaurace a škola vaření. Z restaurace na brněnské Jiráskově třídě Robert Melský, televize Spolu.